Takže zdravím vás lidi u mého nového videa a dneska si zahrajem Rainbow Six Siege a budem tady plnit questy s Rubikem. Rubik, můžeš pozdravit? Zdravím, krásný večer, dámy a pánové. A budeme hrát teda Rainbow Six Siege. Doufám, že se vám video bude líbit, zanechte palec nahoru, odběr, budu za to moc rád a užijte si to. Hele, tak já vám ještě teda v rychlosti řeknu, jakož natáčíme ve stejný čas, tak to budem vlastně takhle dobře to dělám. Takže sejmem 2 videa vlastně jednou ranou. Přesně tady tohle, jednou ranou. Tohle to jsou moje questy, které budu dělat. Mám tady 15 hitů, Claymorem, Breachem a různý takový věci. Dneska budem plnit. Co říkáš na první mapu? No, není nejlepší, ale dá se. Není špatná. Ale není mohlo špatná. to být horší, chápu. Jo. Nic, hele, takže jsme v druhém floru. Já si tady vezmu Miru asi. Tady si trošku změním. Takže, počkej, koho si vzal? Jo, Miru si vzal. Hele, ještě můžu přerušit jednu věc, kterou bych měl říct. Mám takový jiný jméno, jo, je to jméno, který jsem měl už hodně, ale hodně dlouho dozadu. Rozhodně si ho změním, ale abyste se nedivili, kdyby náhodou. Tak ať to aspoň víte, že to je takový prostě jiný jméno. Já jsem tady teďka honil drona, kámo, kolem, jsme tady hráli, takový to chodí peš jako kolo, víš co? Jo. Hele, ale jsem teda rád, že můžu hrát Rubikem, protože umí hrát hry, rozhodně. No. You're a fucking idiot. A ten můj popisek rád hraje hry. Umí hrát hry, ty vole, to je abilitka, kámo. Takový to, ty dáš do toho životopisu, umím hrát hry. Hele, ale někdo hrát hry neumí, víš co, koukni se na jiný lidi. To je pravda, to je pravda, OJM, oni to tady... já jsem datala. Jo, to jsem Může Doc helně mě, please? Nice, hodnej Doc. Šikovnej Doc. OK, Doc je down, kámo, asi. Máme tady Damiose. On je tady? Tak se koukni, musíš se koukat přes to. Já vím, ale on tam není. Nej na těch schodech? Já nevím. Já nevím kde, ale pozor za tebou, je tam otevřený okno. A jo, ty vole, dík. Doc to tam rozbil, ale oni to tam rozbíjí strašně blbě, mi přijde. Okay. Že vlastně místo toho, aby to tam nechali, tak to tam prostě rozbijou. Hele, doufám teda, jak jsem říkal, že se videjko užijete. Rozhodně, jestli vás to bude bavit, tak vydám další. GG. Jo, určitě u mě toto platí taky, jakože pokud se vám to bude líbit a budete chtít třeba druhý part, kdy plníme další questy, tak určitě budu rád za nějaký feedback. Ano, do komentářů napište, samozřejmě u obou. V mém popisku bude kanál tady na pana Rubika. Jo, a v mém tady na Vortexe, ale to už jsem vám říkal, že jo, takhle si dáme takový vzájemný help. Ano. Hele, takže ty jsi zase Miru, jo? Budeme takhle klidně, jestli budete chtít, tak budeme mít part vlastně, že bychom mohli udělat takovou sérii společně s Rubikem. A udělali bychom takovou vlastně sérii, kde budeme spolu vlastně natáčet R6 a budeme u toho plnit questy, budeme tak jako chillovat a budeme vlastně získávat všechny operátory, co dá. Vlastně budeme upgradit takovou sérii. Jo, já tady vlastně ani nemusím být tady Vortex, kámo, to řekne všechno za mě, ty jo. No, tak. Hele, ale myslím, že by to byl dobrý nápad, jako. Jo, no, asi taky. Tam je to reinforcenulo, skvělý. Hele, za mě R6 je fakt jako dobrá hra. Nedá se na ní nic kazat. Že? Napište mi, dáme váš názor do komentářů, jestli si myslíte, že R6 jsou dobrá hra, protože já si myslím, že určitě ano. A jestli chcete pokračování naše série. Určitě.
Toto bude Protože první díl. já budu rád, pokud se vám to bude líbit, protože mě ta hra extrémně baví. Je to takový nabustěný CSko a já mám rád i CSko. A i nabustěný. By the way, tady jsou, jo. Jo, vidím. Hele, ten vektor celkem dost kope, takže jestli budu mít horší aim, tak se omlouvám, ale Dostala kope dost. hlavu? Jako. Hezky, pěkně. Nevím, koho jsem sejmul, tu Gridlock, myslím. Hele, první hra, takže nebudu nejlepší, ale něco zkusím. Hej, já tady Říkám, nemusím nic já dělat. ty questy nesplním asi No. teda dneska. Hele, fakt, můžeme mít prostě tu, můžeme mít sérii, budem tady hezky plnit, budem získávat. Nebo můžeme dát samozřejmě taky v nějakým dalším partu nějaký challenge, třeba pistolka only, což si myslím, Hele, že by mohla být určitě zajímavý. Záleží, jestli chcete. Jestli nechcete, tak klidně jako, hele, napište. všechno záleží na vás a samozřejmě já to asi stejně natočím ty pistolky jenom, protože za mě to, Může to být zábava. nechci se tady nějak kasat, ale za mě je to dobrý nápad. Jako je to, No, to není jsem to nechtěl. špatný nápad. A já chci, počkej, ty jdeš kam? Já jsem šel do ruin. Já tak já půjdu s tebou do ruiny. Samozřejmě neumím mluvit, že jo, natáčím video, tak neumím mluvit. Hele, To už je u mě teďka, taková... abyste věděli, já šetřím na Deimose, to je ten, který hraje Rubik. Jo a já na Fenrira já jsem kamo, to hraje strašně málo lidí, Fenrira mně přijde. Já mám pocit, že je celkem underrated, ne overrated. Že moc lidí ho nehraje, ale ta jeho abilitka není špatná. Že prostě oslepí ty lidi. Mně z těch Defenderů to přišlo tak jako nejlepší, když jsem si to tak nějak jako četl. Jako, Já jako není to špatný. Škorpose jsem nepochopil vůbec jako. Jakýho, že? Škorpos. Nebo jak se jmenuje? Skopos, ne? Nebo něco takového. Skopos, no. Kámo, mě se bugnul dron. Tak je dobrý. Dobrý no. Já toho Skopose taky moc neznám, ale protože jsem to dlouho nehrál tu hru, že už třeba 2 roky. Kam jdeš? Ty, koho hraješ? Hraju Liona. Třeba 2 roky jsem to nehrál, jenom abyste věděli, takže... Akorát, že vůbec. Teď to hrajem celkem pravidelně s Rubikem. Na video to bude ještě lepší. Jo, no. A na videa to budeme hrát snad jako ještě víc. Ano. A já si myslím, že to bude bavit i dost lidí, protože se buď to budou snažit nějak zlepšit, tak můžeme natočit nějaký videa, protože to hraju fakt jako celkem dlouhou já dobu. potřebuji dát ty killy, když jsem v tom rapeu. Tak pozor, ale. A máme jako, já mám celkem dost zkušeností, nevím jak Rubik, ale Já moc já jsem to hrával dřív 2 roky. V kuse celkem. Ne, kámo, mě sejfula proti shock na to Thunderbird. Ona, Kámo, ty questy budou hard. V tom jednom okně, v tom naproti tobě teďka, naproti tobě tak byla Thunderbird. aha, dík. A tam mě sejfula, počkej, zkusím. Počkej, on je dole někdo, ne? Aha, ono jich tam je víc celkem. No, tak hraješ 1v, kámo, 3. Nejsou dole, já je slyším. Já nevím, my máme jednoho drona a ten je takový jakože na dost blbý pozici. Hele, já si nemůžu ani dovolit skočit dolů, hele. Je sebevražda. No právě. Ale já tam dole jsou lidi, já je jako slyším. On tam někdo furt chodí. No, právě to jde slyšet. Ale jako mohl bych zkusit, ale nepřežiju to pravděpodobně. Co ty máš vlastně ty questy? Já mám, musím hitnout lidi třeba breach chargem. Jo. Těma To kde- abilitkama jako. No jo, abilitkama obecně. Tam někdo. Já jsem viděl tvou. Zkusím. Čí. Hele, to nemám šanci úplně, ale zkusím, víte co. No, Všimli si. Jo, ona tě si mota a zami ze zadu. No jo, ona mi šla z boku, no. Se vině. Hele, ale fakt jako za nás, nebo pro nás je to fakt jako dobrá hra, snad vás to fakt bude bavit.
Jo. Doufám Nebo, v to. jak říkám, ještě Kdybyste chtěli jiný hry, tady- tak můžete psat do komentářů. určitě, já jsem to říkal i v těch předešlých videích, že určitě jo. bych chtěl zkusit i jiný hry, třeba jako Contraband Police, když už jsem hrál tu hru, co vyšla si o víkendu, ne, já upřímně nevím, kdy tohoto video bude vycházet, asi někdy příští týden, ale tak tu hru, co jsem hrál v těch dvou nebo v jednom předešlém videu, tak těším se, až vyjde plná verze a určitě z toho taky bude série. A když je vydáš tohleto video zhruba? Tohleto video? Jo, tak někdy asi příští týden. No, tak to Nebo- já vydám trošku dřív, já to vydám třeba... No, protože já Zítra mám možná. 2 nebo 3 videa do zásoby teďka, takže... A jo, no to já nemám to ráno. Ne, kámo, já jsem zpomalenej, ty vole. Nevadí, tak to jsem trošku, no. Já jsem pro epileptiky, dejte to, no nic. Tak jdem na to. Hele, já si myslím, že R6 je teďka celkem populární hra, protože jí dali zadarmo. Sice to hodně, Jinx revivenul, kámo, No. jako 150 dalších her. sice to, hele, jako dost lidí kvůli tomu přestalo hrát, jenom kvůli tomu, že... Počkej, já to zkusím breachnout, jo. Tak neskusím. Máš někoho? Oh, damn. Jo, Počkej, jo, dobrý, já to breachnu tady, on tady někdo bude. Vsaď se, že tady někdo bude, já tomu věřím. Nevím. Jo, tam budou, pozor. Kámo, jasně, že tam je. Počkej, pojď sem, pojď blíž. O, díky. Ale budeš low, dávej pozor. My nemáme dokaže. Teda někoho, kdo by mohl healovat Finky. No. Je blbý. Dead? Nice. Abych ten dead Oh, mark je tam, pozor. Je, Jo, dobrý. Valkyrie, Tak tam já může hodím být ten dead všude. mark. Kde? Bļať, já jsem dostal flash od vlastního teammatea. Tady, dobrý. Jo, dobra. Dobrý, kámo, já nic nedělám. Já jsem začal natáčet, kámo, a nic nedělám prostě. Však máš do skillu. Jeden. A to máme první hru, jo. Hele, já nejsem rozehraný aspoň. No, tak já Hele, jsem hrál tohle celý byla všechny dobrá hra. možný, a i tak prostě špatný. Jako jo, toto byla dobrá hra, to určitě. A Hele, nebo, dámy a pánové, bychom někdy mohli dát opening tady těch věcí, jak se to jmenuje, těch peků, jo, to je pravda, můžem dát opening, no. protože, ale já bych musel farmit, no, tak trošku. Hele, bych dal ještě jednu hru, ale to zase Jo, bude ještě dlouhý jednu hru, video. Bude to další video rozhodně. To je mě jedno, já si to zastříhám nějak. Takže jestli vám nevadí dlouhý videa, tak můžem ještě dát tak Match Found, to bylo rychlý. A jestli budete chtít, tak bude moct zahrát i nějaký jiný co-op hry. Ne jako třeba single player, ale vyloženě třeba s Rubikem nebo takhle. Například, co bychom mohli. No já taky, kámo, ten nejhorší že, kde jsem skočil, jo, že nějaký další co-op hry, takže jestli máte nějaký co-op hry, tak určitě pište. Jdeme teda na druhou a poslední hru tohoto videa. Nesplnil jsem ani jeden quest zatím. Ano. Hele, jenom tak, abych mohl říct, ono se to nezdá, ale ony ty hry jako trvají, ne úplně dlouho, ale je celkem k ničemu. Hej, můžu to placenout. A few moments later. Já se na to těším. Kamo, já tam nemůžu placenout. Dobrý, tak Vortex tady má momentálně problém s placenutím. Je. Mě by celkem zajímalo, kam Borka to okno narvala, jako. No, nevím. Že když dáš tu abilitku, ona si ho prostě vytáhne z... To je jedno, všichni víme odkud. A few moments later. Kamo, pojď sem, prosím tě, pojď sem. Co tam děláš? Co to je za To skin? Borka udělala. Ne, pojď sem. Kamo, co Borka uvařila? Dobrý, family friendly, víš co? Flash.
Zdechni! Nemá někdo někoho nahýlovat? Nemá. Ale kámo! No tak. No tak. Já jsem ji viděl. U mě ale moc Ash, pozdě. u mě Ash. No ta Ash mě zabila. Aha, One friendly operator Aha. remaining. 1v2, tak pojď to klačneš, kámo. aha. Wow. Nice. 4, last operator standing. Záno, ne? Ne, já ji tam právě taky slyším. To je první borec, co má dobrý mikrofon. Jako jo. A All friendlies were eliminated. co si nevšim. Nevadí, nevadí, nevadí. No, ona mě stihla takovým flikem. To ono má jiný reaction time třeba. Hele, tady asi vezmu... Já vezmu asi Doka, abych mohl vyhýlovat. OK, OK. Počkej, já bych měl vzít Doka. Můžu ho vzít Tak já, vem kámo? Doka, vem si Doka, já si vezmu Aruně. A nebo Abych ho si měl vzít, vezmu... poněvadž, já potřebuju ty questy na healování. Já vezmu Orexe, víš co? Ona. Jo, ať se můžeš nahejtovat a já tě vidím. Jo, přesně. Počkej. Šejse, tak nic. Be ready to engage Op 4. Čej, kde vidím ty questy? To je jedno. Dobrý, ale počkej, tak já co jo, já mám ty dráty, že jo, ostatky. Chceš vyhýlovat? ne, ještě ne. Tak, tady bude hezká díra. No, kam mám plesnout ty dráty? No nevím, kam se ti chce asi. Já jsem třeba jeden. Ahoj. Je to barikádnout. 10 seconds remaining. A druhý bych plesl sem možná. 5 seconds left. Zabarikádoval to tak. A teď mi stačí jenom Op 4 has healovat. located a bomb. Ne, vy jste mi to rozbili. Hop. Mám takový strašně divný skin na ní. Kámo. Možná Proč mě je můžeš bůl vyhyluj, prostě? už mě vyhyluj. Dík. Či já můžu healnout tady sám sebe, že? Jo. To je good celkem. To by byl celkem Aha. GG. No. Bliať! Kámo, proč já vždycky musím dostat takovouhle... Nevím. This is the moment that he knew Kámo, to tam přesně bude. Hele, já nevím, co tady mám říkat, to asi bude pravděpodobně vystřižený. Kámo, zase to deployuje ten šmejt. A já myslím, že on bude tady, ale. Ten fuse, kámo, to je... Moment to je. here. A co to je za pistolku? To je shotgun a revolver. What the f... Oh. GG. Oh. Au. GG. Teď by se mi jako hodil. Ty vole, kámo, já nemůžu za to, že ten fuse je Oni mají Ying Tum. a Rouru. GG, nečum tam, kámo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh! All friendlies were eliminated. Kam jdem? Gate, pojď na gateu. OK. Já tady vezmu Deimose. Vem Imose, já vezmu Nomáda, kámo. OK, vem Nomáda. Vemu Nomáda. Nomad. To je jméno aspoň. To je Nomad. Prostě.
Breaching charge, ale tohle je brutálně dobrá pistolka, proto chci Kámo, toho, proto Jak se chci. jmenují ty skiny, který ty máš? Jsou strašně pěkný. Jako tady tyhle ten ty skin. červený, No. to tady bylo ty z Battle červeno-oranžový. Passu. Bliať, tak nic. Asi 2 roky dozadu. Location. Bliať. Ne, rok a půl, dejme tomu. Já si To je jedno, kámo, nepamatuju. stejně moc. už je nemůžu získat. No, to je pravda. Takže no, to je pravda. S tím nic nenaděláš, bohužel. Já si Kámo, já jedu za tebou, já tohle tu mapu neznám, já v tu dobu, kdy jsem to já hrál, taky tak ne, to tady kámo. nebylo. Já jsem to zhruba přestal hrát, když byla ne, to jsem ještě hrál. Ne, nekopíruj. Nekopíruj. Ne, já že dostanu copyright za to... No právě, no právě. Ale nedostanu, prosím tě, to musíš pustit. You found a bomb. Make your way to its location and defuse. No, No, Matt. Chceš odpálit, teď odpálím. jo. Tak si stoupni k té zdi. A to je v pohodě. Kámo, já mám jedinýho banditu, tak mám. Nikoho jinýho. Jo, dobré, já už jsem chtěl. Já taky jsem zastavil, kámo. No to se nestalo, to tady, to bude vystřižený, Já to- že? To kdo mi ho vyžral? Ne, on byl noknutý asi, že? On byl mrtvý, kámo. Au? Já myslel, že jsi to byl ty. Ale Žháma umřel. Ale že ano. To je náš dron, dobrý. Ne, nikdo tam nebyl. Kámo, ať ty to do kabíny leze před ten cross, kámo, jinak dostane. Ty dostaneš. Dostaneš lákanec. Nice. Ono, když to někoho detekuje, tak myslím, že to vystřelí, ale nejsem si jistý. Koukej, já to hodím semka. Třeba to někoho sundá. Ale já nevím, jestli to tak funguje, já jsem si to myslel, ale já No, jsou nevím. tam, jo, prosím tě. Okay. The diffuser is no longer in your possession. Super. Já to můžu breachnout, toto. Jo, můžeš, tak to... Ne, já to bričnu. Takhle. Je tam nahitovaná as fuck, kámo. Yellow as fuck. Ale on nás tak trošku jako vymazal. Hezky, krása. Pozor, je nalevo, na zemi. Jdi do té místnosti napravo, ne, nepikuj. Ale hni si. Aha. Ale... GG. Tě Kámo. viděla, že jo? Jak? Aha, tam nešel vidět ani. Ale ona tě slyšela asi. Dobře, no. Tahle ta hra bude vystřižená, ano. Hele, taky... 28 minut. Taky, jak jsem říkal, doufám, že se vám video líbilo teda. Snad jste si ho užili. Dávejte like, odběr a zdravím. Čau, čau. I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life.